Mlem vesmírná agentura a nep, jak se kočky vydali objevovat vesmír. Hezky zpracovaný kompetitivní pušor lak, ve kterém se najde prostor jak pro strategii, tak pro vzájemné hecování se na úrovni party her. Herní kolo se stává z umístění kočkonautů na palubu lodi, série hodů kostkami, rozhodování se zdali vystoupit na aktuální lokaci a končí vyprázněním rakety či její havárií pohyb rakety je dan kostkami, které postupně utrácíte, dokud vám nezbude jen jedna kostka, kterou házíte tak dlouho, dokud se hodnota neschoduje s polem, kde právě jste. Což se může stát i ve chvíli, kdy máte kostek více. Tím váš let končí, zbylí kočkonauti se vrací do svých základen a lodi se ujímá další kapitán v pořadí natahu. Výsadek můžete provádět na měsících, planetách a když se správně potká štěstěna se strategií, třeba i v hlubokém vesmíru. Hru oživují čtyři hlavní cíle a z PES 3 se dá i zapojením jednoho či více ze tří modulů. A dojmy hra měle překvapila, nejenže z ní byly nadšené děti, ale užili jsme si ji i ve skupině ostřílených hráčů. Velké plus je neoprenový playmat a nespokojený jsem byl jen s tím, jak jsou napsaná pravidla. Celkově ale palec nahoru.